pak popolezla o 2-3 metry v místě, které bylo těsně za památkovou rezervací. A to je teďka nový lesklý kulatý zakulacený mrakodrap s názvem BA Centry. Tak ten třetí, který nám tady hrozí, zase chce povýlůst o pár metrů. Hovořilo se o 75 z materiálu, který vyšel najevo v rámci závazného stanoviska památkové péče, už je tam 78 až 9. To znamená, pokud to necháme, jak to běží, tak se stane, že tento skvost nebude nejvyšší. Takže to bych si nepřál a dávám také slovo panu Ladislavu Šírákovi. Děkuju. Já bych rád podpořil za sebe i jménem pana arcibiskupa, který tady teď nemůže být, všechno to, co tady bylo řečeno a veškeré úsilí. Já bych jenom řekl, víte, pocházím z Valašska, z malebné vesničky. Působil jsem 8 let na Slovácku, taky v pěkné vesničce. A po 13 letech, co jsem tady studoval, tak jsem se stal farářem katedrály, což do dneška teda nemůžu pochopit. Ale pokaždé, když tady třeba na tom náměstí stojím a je takto katedrála osvícená, nebo když tam mám mši vevnitř, tak si člověk uvědomuje nejenom tu přítomnost, ale i tu minulost. Ta katedrála má věž, která je druhá nejvyšší v České republice. Je zde druhý největší zvon. To všechno, je tam spoustu památek, ostatků svatých. To všechno nám ukazuje jenom takovému bodu, abychom dokázali stát rovnýma nohama na zemi a dokázali se také podívat vzhůru. Já jsem nedávno listoval v jedné staré modlitevní knize, něco jsem chtěl najít, a padly mě oči na litanie, ve kterých se naši předci docela často modlili, aby nás Pán Bůh při zdravém rozumu zachovati ráčil. Jo! A nám to nějak vypadlo. Nám to z těch modernějších modliteb vypadlo. Ale mám radost, že je spousta lidí s tím zdravým rozumem, kteří se nebojí zdvihnout hlas a jít za dobrou věcí. A tak přeji, aby té Olomouci ta krása opravdu zůstala. Děkuji za krásná slova. A jako poslední je tu zástupce akademické půdy, děkan Filozofické fakulty, docent Jiří Lach. Moc moudr neřeknu, ale pokusím se apelovat, abyste učinili maximum, a to bohužel již hodně rozjeté správní řízení, se pokusili torpédovat. Mrzí mě na současné politické scéně, že odmítá ponechat budoucím generacím, našim dětem, nebo těm, kteří se ještě nenarodili, prostor pro architektonickou vynalézavost. Mrzí mě, že nejsme schopni respektovat historickou tvář Olomouce, která pro nás, pro akademiky, je velmi cenou nejenom jako artefakt, jako kulisa běžného dne, ale jako devíza, kvůli které zde přijíždějí akademici z celého světa. Všichni říkají, v Praze je krásně, Brno je moderní, ale genius loci spojený se staroslavnou Olomoucí je nenahraditelný. Kolegové, kteří v Olomouci opakovaně byli docela znechuceni tím, co bylo postaveno před nádraží. Odvíjím od dopravní situace. Když vyrostl další výškový mrakodrap nedaleko Olomouckého centra, opět kroutili hlavou a pravili,
londýnská City, La Défense v Paříži nebo Manhattan, to jsou možná prostory pro experimenty s panoramatem. Ale Olomouc, jak tady pravili mý vzácní předřečníci, bude jedinečná pouze tehdy, zachováli si tu kompaktní, tisíc let vytvářenou, architektonicky citlivou rezervaci. Já nám všem přeju, abychom se mohli na krásnou Olomouc dívat bez plánované budovy. A poslední poznámka, velice mě zaráží, že správní úředníci, kteří v podstatě šikanují běžného člověka či instituce za maličkosti, které dokonce směřují k ochraně památek, a mohu konkrétně hovořit ze zkušeností při opravě zahrad, nebo při současné snaze zbudovat výtah pro handicapované na hradby. Stejní úředníci to považují za hrubé narušení památkové rezervace. Jaká to nepřiměřenost? A rád bych se přidal k tomu, co říkal pan farář. Kéž by nám pán Bůh trochu rozuměl na dělitý ráčil.